Zůstal jsem tu sám, já ty časy vzpomínám, nechal jsem tě jít, na mě slzy v očích mám, sám se přeptám, jak zapomenout mám, kolem vás mě nezvládám. Davide, pořád tě mám tady, vrať se, počkáme na tebe. Omlouvám se, ale dnes už do práce nepřijdu. Bez Davea to nedávám.